Ahoj, zde je Vítek Šťastný, přeju vám krásný den a v tomto videu se dozvíte, jak jsem ztratil, hledal a možná i našel klíče od auta. Včera jsem nabíjel baterku od auta, respektive nabíjel jsem ji přes noc a ráno jsem chtěl vyzkoušet, jestli to auto startuje. Bohužel se mi nedařilo najít klíče od auta. Tedy slovo bohužel asi není přesné, protože Bůh za to nemůže. Takže se mi nedařilo najít klíče od auta. Několikrát jsem prošel cestu od auta k domu a koukal, jestli to není ve sněhu. Potom jsem prohlédl všechny možné kapsy, koukal jsem se na lednici, do poličky, na stůl, pod stůl, na židli. Jo. Všude jsem se díval a klíče se mi nedařilo najít. A Mínečka se ptala, jak jsem na tom, jestli jsem je našel, a říkala, víš co, spoj se s duchem místa a zeptej se ho, kde jsou. A já jsem si z toho dělal legraci a říkal jsem, v duchu místa, pověz mi, kde ty klíče jsou, určitě tady někde jsou, ty to víš, tak mi to prozraď, jo. Ale dělal jsem si legraci, ale zároveň vím, že to tak funguje, že všechny ty informace jsou někde uložené a stačí se k ním dobrat, jo. A pak jsem si jaksi lehnul na záda a řekl jsem si, že ještě jednou si projdu celý ten včerejší večer, kdy jsem se tady motal kolem toho auta, a zkusím si vybavit, co všechno jsem dělal a kde jsem všude byl. Takže jsem si to prošel od toho okamžiku, kdy jsem tady došel k autu, že jsem ho odemknul a startoval jsem, a potom jsem šel do dílny a tam jsem si převlékl oblečení, abych si neponičil domácí oblečení, a při té příležitosti jsem si vzal montérky. Takže jsem si říkal, aha, takže klíč nejspíš bude v montérkách. Takže jsem vstal z té vodorovné hledací polohy, šel jsem do dílny a skutečně klíče byly v pravé kapse u pracovních kalhot, protože do levé kapsy dávám kapesník a tam, kde dávám kapesník, tak tam už nedávám žádné další věci, aby se mi to nepomíchalo. Takže klíče jsou nalezeny. Teď se mi zase ztratil, jo. Takže klíče jsou nalezeny a já vás chci povzbudit k jedné věci. A to sice k té, že někdy nepomůže, když budete tupě obcházet pořád stejná místa a hledat. Někdy fakt pomůže lehnout si na záda a pracovat v duchu. Ono totiž, člověk má paměť a nezáleží na tom, jestli tu paměť má člověk v hlavě, anebo jestli ta paměť je někde kolem nás, anebo jestli ta paměť je ukrytá v těch místech, kde jsme. A prostě existuje tady nějaká paměť a v té paměti jsou uložené veškeré informace, co se staly, včetně detailů, jo? Je to tam, jako by to tam bylo nafilmováno na filmovém pásu, a takže my si to můžeme vybavit. Samozřejmě pokud tomu věříme, že to tam někde je, a pokud se dokážeme tak nějak naladit, jo? Takže já vás chci pozbudit k tomu, pokud vám nějaká informace bude chybět, pokud například něco budete hledat, tak zkuste se naladit a položit si otázku vlastně, kde to je, anebo pokud chcete si vybavit nějaký zážitek, tak zkuste si ho znovu projít pomaloučku a do nejmenších detailů, a ono se většinou rozpomenete, kde se ta věc nachází, nebo vás to nějak navede. Tak, to je dneska všechno, mějte se krásně a přeju vám, aby se vám dařilo nalézat ztracené věci. Ahoj!